Čiváhaj a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího let's playe ze hry LEGO City Undercover a náš příběh už je naštěstí nebo bohužel dokončen a tak se teda vrhneme do víru LEGO City a prostě si tady jen tak budeme blbnout, dokončovat takový ty vedlejší úkoličky, sbírat sběratelský předměty a podobně. Hned tady před náma vidím nějakou super stavbu, kterou samozřejmě hned postavíme, pokud na ní budeme mít, je to fontána a mám na ní, což je jen 15 000. Tak schválně, co za nádheru to bude. A je to opravdu v celku pěkná tahleta, a jak se tomu nadává, no, fontánka, a máme za ní dokonce i převlek do sbírky, který vám taky samozřejmě v některém z dalších dílů, asi ne přímo v tom dnešním, ale určitě ukážu, jak ty převleky fungujou. Protože sbíráme celou hru, tak by bylo fajn se podívat, co vůbec znamenají a čemu jsou dobrý. Tak teď se vydáme po stopách dalšího tajemného předmětu, tady je nějaká bedna, to taky rozbijeme, tam určitě budeme něco stavět. Já jsem si celkem dost jistý. Až nás tahle ta dlouhová cestička vede jistě a neumylně tady ke kontejneru na led. Co je uvnitř? Že by tam bylo jenom to? Nic víc? Nic víc tam asi není. Tak, rozumíme teda tuhle krabici, ta bude určitě obsahovat něco na postavení. Co to bude a jak to bude vypadat? Jeden z pěti. A dá nám to žvejkačku, schválně. Co? Dáš nám žvejku? Jo, vypadá to americky. Oh yeah. No pojď, pojď si. Ještě větší bublinu. Ještě větší. No. Jsi to zkazil. Takže jdeme v téhle oblasti hledat ještě další bedny s krabicema na žvejkačku. Žvejkačky. Co je tady nahoře? Tak, zatím sbíráme obrovské množství penízků. Tak, jasně. Tak. Super, dostali jsme se nahoru. Využijeme teleporter, který nás hodí pravděpodobně jenom dolů do té... Hodí nás jenom dolů. Hoho, jsme pořádnou dálku. A další převlek. Taxi driver. Super, máme už i řidiče taxíku, za kterého si můžeme převléci. Tak, vrátíme se zpátky na střechu. A uvidíme, co tady, jestli nenajdeme další ten automat na žvejkačky. Ale tady se to dá vykrást. Co to zloděje ale? Tak pojď, zlodějíčku. Předveď, co umíš. Předveď své umění. Tak. Super. Co bude uvnitř? Tak, najdeme uvnitř... Další převlek. Train driver Bill. Super, takže už máme i řidiče vlaku. Nejen řidiče taxi. Takže velice výhodné obchody tady probíhají. Za mé hledání. Tak, co dále? Ale tady je tenhle ten. Tohle zcela náhodou vím, kam patří tenhle dynamit, protože... Ono mi to naštěstí ukáže i šipka. Protože jsem se tady před videem trošičku potloukal, abych věděl, co a jak, protože můj původní plán zněl zcela nepokrytě jít k... Au, co ten tady leží a nehybá se. Jít tamhle na most, kam se asi tenhle díl stejně podíváme. A tam na tom mostě prostě hledat ty super bloky a takovéhle věci. Protože v podstatě tam je toho asi hodně, protože tam máme ty věci na rozbití touhletou, jak se tomu nadává, zbíječkou a tak různě. Takže opravdu tam se vyřádíme. Ale že by další automat na žvejky? Jasně. Hej, ty bejku, ty dát žvejku. Tak dáme si další žvejkačku. Proč ne? Když je Chase takový frajer ve foukání bublin,
Představte si, co by zvládnul s takovou žvíkačkou Huba Buba. To by bylo naprosto epický. Tak, nic víc tady už není, což je škoda. Čekal jsem od tohoto mnohem více, ale dostal se mi alespoň něčeho. Ale v klidu, lidi. Ale tady je další bedna. Takže další žvejky. Ne? Jo, další žvejky. Další žvejkáníčko pro Chaseyčka. A ještě mě napadla jedna věc. Kdybyste nechtěli takovýhle jenom blbnutí, tak mě napadlo natočit ještě průchod těch prvních několika misí s tím, že už máme kompletní výbavu. Takže de facto by se nám otevřel úplně nový svět. Takže to taky nechám asi na vašem zvážení, jestli se vám chce nebo nechce. Tak, co tady v tom podchodu? Tady je něco tohodle. To nic se z toho stavět nedá, bohužel. Takže jdeme hledat další bedínky. Není na druhém nástupišti? Něco jsem tam viděl, mihnout se hnědýho, ale krabice to rozhodně nebyla. Tak, hledáme další a další krabice. Hele, tamhle je něco. Tady je tohle. Rozflákám to. Tak, z toho nic nakonec nebylo, což je škoda. Z toho stromu konec konců taky nic nebylo. Tady můžu odpálit další prase, když ho najdu, což ti nevypadá, že bych nějaký další prase našel. Hele, červený blok. Nebo to byl ten super blok, malej. Asi jo, myslím, že to byl on. Tak, a my teda pomalu se probojováváme k mostu. Což se mi nelíbí, protože já chci ještě ty automaty na žvejkačky. Žvejkačky. Přeskočím to, přeskočím. Čej si velký, hele, tady je další, super. Tady je čtvrtý a zbývá teda jeden. Ten bude určitě někde u té policejní stanice, u který jsme začínali. Tak, to je čtvrtá žvejkačka. Tak. Pokusím se to tentokrát držet na nějakých rozumných 20 minutách. Protože včerejší let's play z Watch Dogs, který má skoro hodinu, mě dosti zmohl jak po stránce technické, tak po stránce fyzické. Po technické stránce z důvodu toho, že jsem si aktualizoval ten program na zpracovávání videa, což vyústilo v to, že render mi trval zhruba 4 hodiny oproti normální 3/4 hoďce a hlavně potom upload na YouTube, nevím co se stalo, mi prostě trval 12 hodin. A jelikož se mi probralo prasátko, tak vy chviličku vydržte, protože tohle protože musím zase uklidnit. Tak jsem zpátky a my teda hledáme poslední krabici se žvíčkačkovým automatem, která nám uznat dává docela zabrat. Nemůžu ji absolutně nikde najít zatím. Tak, tady je další část parku, kterou jsme zatím neprozkoumali. Tudíž, že by tady pod tím, nope. Ne. No tak, ještě jedna krabička. Na žvíkačky. Určitě tady někde bude schovaná. No tak. Dobře, tohle mi krabici evidentně vydat nechce. Tady taky žádná není. No. Jak jste si jistě všimli, kanál prošel menším updatem. Redesignem, tak. Rozhodl jsem se proto, kvůli tomu, že za prvý celkem dlouho nebyla žádná změna. A hlavně mám takový pocit, že tu změnu potřebuji jako sůl. Chtěl bych pojmout ten svůj kanál zase trošku jinak. Ne, že by na tom, jak je teďkon, bylo něco špatného zásadně, ale jsou tam věci, které se mi příliš nelíbí.
Já chtěl bych... Taky... Aha, já ji mám přímo před nosem celou dobu. No super, tak 5 z 5, super. A je to tam. Doufám, že dostanu aspoň nějaký převlek cukráře nebo něco takového. Ne, dostávám tady. Uchví jaký převlek. Tak dám si ještě žvejku. Když už jsem si dal ze všech, tak proč ne z tohohle? No a co se změn na kanále, co se jako kanálu týčou, tak to čekejte v nejbližší době informačku. Možná hned zítra. Uvidím, jak se utrhnu. A tam se dozvíte všechno potřebné, takže opravdu doporučuju tu informačku zítra, pravděpodobně nebo někdy v dalších dnech. Street Racer. Super, což když máme tady Street Racera, co takhle si dát nějaký Street Race? Jo, jo, dáme si Street Race. Takže takhle. Očekávejte informačku, která bude opravdu důležitá, a pokud jste mý hardcore fanoušci a i normální fanoušci, tak myslím, že se v ní dozvíte fůru zajímavých a důležitých informací. Tak, tolik dosti spoilování dalších událostí na kanále. Samozřejmě dobrovolnosti se meze nekladou, a tak pokud máte nějaký názor na změny, buď pozitivní nebo i negativní, tak je rád uslyším. Tak, a já mám tady teďkon závod. Tak, tady. Wow, to je docela šibeniční termín, to jsem si nechal. Uhni. Wow, dobře mě zastavil tenhle ten. Jak se toho nadává? Květináč. Šup sem. Super. Bouračka s tímhletím, s tramvají. Ale no tak, to snad ne, že ne. Tak. Super nitro, tam hoď. Tak, rovně. To se nitro, tyjo, to mi dává teda. Tohle auto se i dost blbě řídí. To musím uznat. Když vezmu v úvahu, jak jsem teďka vyskillovaný v řízení toho. Co se tomu nadává? Watch Dogs. Tak tohle je úplně o něčem jiným. Tohle je mnohem, no, řekněme drsnější. Tak, finish. Super. Máme další. Nevím, co mi to odemklo, možná jenom za tu cihličku. Time trials completed. Super, jeden. A co za to dostaneme? Auto. Máme auto nový. Hezky. Tak, zlatá cihlička. To auto nemáme odemčený, ale máme ho odemčený k tomu, abychom si ho mohli koupit. Což je vždycky strašně pozitivní zpráva, že si můžete něco koupit. Nejsme my v Udoku? Jsme u doků, takže bychom se mohli podívat úplně na začátek, kde jsme začínali, a tam, pokud se nepletu, byly některé lokace, které rozhodně bude stát za prozkoumání. Které budou stát za prozkoumání. Tady není něco... Ne, není. Není tu nic. Není tu nic zajímavého. Kde můžu odejít odsud. Takže tohle jsou doky. To byla ta nějaká druhá mise nebo kolikátá. Teď by to chtělo tu první. Tak, jak se tam dostaneme? Asi musíme normálně... Tam tudy co? Jo, tudy. Jasně. Teď jdeme na to, schválně, a uvidíme. Co tu najdeme zajímavého. Jo, prasátkový dělo, další. Super. Najdeme tu někde poblíž prasátko? Prasátku tu jistě někde bude. Jenom má ochota ho hledat je někde na bodu mrazu a nula. Tak, tady je něco na skákání. Tak se tam dostaneme takhle. Cheatování? Ani v nejmenším. Spíše inovativní použití
již získaných technologií. Šupsi. What to do? It's a great question. Tak, hodíme si zlodějíčka, schválně co vyloupíme. Aha, něco, co nám bude měnit barvu. Tak, na co potřebujeme změnu barvy? Možná najdeme něco zde, v tom kontejneru, na co potřebujeme změnu barvy. Další změna barvy. No to mě podrž. Tady bývávala nějaká ta socha, že jo? Tak jsem se asi spletl. Jo, asi jsem se spletl. A vidím tamhle žraloka? Na jenom lodičku. Že bychom se vydali na ryby? Ne, jdeme tamhle na ostrov se sochou svobody, to bude nejlepší. A co je tohle? Ale další time trial. Tak jdeme na to. Jdeme si zase zazávodit, tentokrát s lodí. To je dost agresivní zvuk, to se musí nechat. Wow, to je dost šílený ovládání. Tyhle ty lodě. Oho, dobrá. Časomíra evidentně počítala s trošku delším zdržením. Tak. Zatím sbírá mi dost těhletě. Ale no tak. To snad ne. Blbý bojky na stranách lodě. To už je jako finish. To nebyla moc velká challenge. Tak. Máme další. Závod. Tentokrát jsem se opravdu ani nespotil. Už je to druhý ze 16. A získal jsem za to ještěrku, což je teda fakt jako nevýhodný obchod. Já jsem se chtěl dostat tamhle na ten ostrov svobody. Nebo Lego svobody, nebo jak tomu tady říkají. Chtěl by to jiný člun. Ale jiný člun mi to tady asi dobrovolně nevydá. Proklatě. Tak jo. Tady jdeme pokračovat v naší cestě za dobrodružstvím. A že bych si vymyslel nějaký další dobrodružství. Ale co je tamhle na tom? Tady na tom. Sakra, to už jsem přejel, tady. Je tu pod tím něco? A, je tu něco. To jsou ty věci, díky kterým můžu já potom do... Hele, tamhle je další nějaká hnědá krabice. Nějaká hnědá krabice. A potřebuju na ní... A to jako vážně, jo? Jenom kvůli tomuhle prostě... Tak tohle bylo extra jakože trapný. Čekal jsem, že tam v tom bude něco zákeřnějšího a ono ne. Takže tady můžeme něco zalít. Hádám, že kytičku, která vyroste tak, abychom mohli vyskočit nahoru. Je, jsem to ale jasnovidec. Rozbiju za to tady kolečko, za svoje jasnovidectví. Tady se vezmeme další blok v hodnotě 2000. Kde je hasič? Tady. Další barbecue, uhašený. To je další kulák. Hej krabi, uhněte. Třeste se. Mám tady stříkačku. Dobrý, tak ničemu není. Ale evidentně jsou tady žraloci. Turup. Turup. To bych chtěl vidět, toho žraloka. Leg žralok. Tak. Tyjo, to by bylo dobrý, ale...
Jako Lego čelisti. To by byl skvělý námět na hru. Někdo by to měl chlápkům z Telltale, ne z Telltale, tyjo, Traveler's Tale napsat. Že by to chtělo, hele, další super stavba. Tak ji rovnou podstavíme, když... Jú, domeček! To jsou teda, ty jsou awesome. Je to můj domeček aspoň, můžu si v něm stavět nábytek. Lego Sims. Tak, teď se pořádně napakujem. Tak, 63 nebo kolik. Máme za to další převlek. Sleepyhead. Hezky. Tady opravíme pojistkou skříň, jak jinak. Než kladivem, samozřejmě. Nikdo z vás už dneska nejde na pojistkou skříň jinak než kladivem. Jo, vehiklo. Tak a teď se teda dostaneme konečně snad na ten most. Pěkný autíčko. Rychlý, vidíte to, jak se klepe obraz. Tak. V jednom z dalších dílů... V příštím díle se teda podíváme na ty převleky. A v jednom z dalších dílů se podíváme i na... A na ten, na venkov, protože tam mě zajímá, co nás tam čeká. Tady. Tohle je to místo, co jsem chtěl prozkoumat již dlouhou dobu. Tak. Užijeme sílu našeho toho, naší zbíječky. Tak. A hele, další super build. A je to socha. Nic menšího než, doufám, že náspoň naše socha, když už nic jinýho. Wow, dobře, naše socha to není, ale je to dobrá socha. Super build, ano. A ještě jsem odemknul nějaký převlek. Co? Nějaký ten převlíček byl? Byl. Frank Honey. Ale ne. To je převlek snad za trest, ne? Tak, co tady? Tady asi nic. Přehodím se na... Tady jsem tuším byl nahoře, nebyl. Nebyl, já myslím, že jsem tady byl v livestreamu a tady nahoře jsem zrovna nebyl. Jupi! Tak, jdeme tedy dál. Vezmeme si naše autíčko. Budeme pokračovat ve spanilé jízdě. A nebo ne, že bychom si to nechali na jindy. A vydali se třeba někam na výškový budovy. Auto má teda hodně silný motor. Tak, já koukám. Koukám, co by se tu dalo dělat v okolí. Kdybychom se tentokrát nehnuli na moc velkou vzdálenost od toho, od... Jo, co to je? Tady. Nějaký autobazar. Pěkný. Ty jo. Dobrá, takže tady evidentně nic nevymyslím. Ani když budu kolem pálit sebe laserem. Ale, klouzačky. Ne, to je jenom... To je jenom stojan na auto. Velmi smutné. Velmi smutné. Papaus, jsem letec, film letec. A doletím dál než většina z vás. S mým okouzlujícím jetpackem. Ale tady je. Přístup na tohle. Ani to nebolelo. Jo, jasně, tady bych potřeboval. Tady toho chase. A vyletět. Skláně, kam nás to teleportne. Tak. A já už budu pomalu končit, protože už... Už je toho akorát tak dost.
Další převlek. Dave something. Dave něco, něco, něco. Dobrá, Dave, něco, něco, něco. Je mi ctí mít tvůj převlek. A... Tak. A já přemýšlím, co dále. Nic moc mě nenapadá. Prozatím. Takže se mějte krásně, skladejte básně. V dalším díle se teda podíváme na, na zoubek těm převlekům a podíváme se na ten ostrov se sochou svobody a tam nás určitě bude čekat nějaká z dalších výzev. Doufám, že vám tohleto jako malá ukázka zatím toho, co se dá v LEGO City dělat i mimo příběh stačilo a jinak se mějte krásně, skladejte básně a u dalšího dílu se uvidíme velmi brzy.